My chceme vlastně pomocí telemedicíny přinášet možnost každého z nás řídit si vlastní zdraví, ideálně tak, aby člověk nikdy neonemocnil. Zní to jako velikářsky, ale vlastně my chceme přinést nějakou jako digitální prevenci, aby fakt člověk pomocí instrumentů softwarových, hardwarových byl vlastně schopný kontrolovat svoje zdraví, měl ho plně pod kontrolou. Ten lékař tam byl jenom jako servismen, který do toho dává know-how, případně občas nějakou expertízu rukama, nohama, nebo prostě interní obory, to je jedno, co si teď vymyslím, ale aby ten člověk byl za to a to zdraví si vlastně jako řídil. A tohle je mimochodem jako budoucnost, říká se, celý medicíny a to není rozhodně trend, který bychom my tady jako vymysleli. My ho akorát tady v Čechách nastartovali.